také taková zvláštní skladba, protože nad klavírní sonatinou Muzia Clementi, která byla složena daleko dřív než ten sbor, zní právě sborový pár, který někdo to složil k tomu, kde se komentuje to, co se v té sonatině zrovna odehrává. Takže sbor třeba zpívá, zde hlavní téma zaznívá, toť melodie vábivá, již záhy vystřídané novým motivem, opravdu se rozebírá, teoreticky po svěstu uvedení formy se rozebírá ta sonatina, která zní. Jenom bych chtěla upozornit, dojde tam takové hádce dvou hudebních témat, tak jedno hudební téma nám tady představuje Veronika Štvánová. Děti svých nic nešperkujte, nemažte se s nimi nic.
Tak to mě velice zapojalo. V podstatě ten vesnický rytář je to skomponováno tak, že i po smrti radí vlastně svým bývalým spolu občanům, jak mají obec řádně vést. Takže vesnického rytáře spární Zdeněk Vondrouška, starší. Yeah.
čuníci, ovšem čuníci nebudou tři, ale pět. Já vám jim postupně představím, takže první čuník Adéla Slavíková. Kristián Anička Vondrušová. Thank you.
zpátek ještě zůstaneme, bude následovat madrigal Contrapunto Bestiale, což znamená zvířecí kontrapunt. Autorem je Adriano Barbieri a vlastně v té původní verzi čtyři zvířata. Byla tam kukačka, sova, kočka a pes. My jsme se rozhodli, že to ještě obohatíme o tak jakoby český stateček nebo dvoreček, ale skončili. Provedeme tuto píseň dvakrát a ve druhé stoce se objeví ještě berán, koza a slepice. A ještě jsem chtěla vlastně říct tomu, že Bastard zpívá takovou velice svéráznou melodii a svéráznou text. První sloku zaspívá v originální, vlastně v originální latině. A ve druhé sloce, to je takový překlad vlastně do češtiny, tam se zpívá něco asi jako nevěř křivákovi, ale ani frfňákovi. Když máš krvola pochvalu, zapiš si to do análu. Je ti myšlenku do kronik, pochopitelně.